Jsou nějaký rychlý červený. Go. Drive-thru. OK, GG. To jsou dacení, ty vole. Lepší straight line, tam měli lepší apex. Uvidíme tady, co se stane. Yellow flag. Stejně mi narve dozadu, OK. To je 14, může být. Smrt za náma. Dobrý, přišli jsme první kolo tady mezi těma darebákama. Takže je zvykem brzy okolní auta, jo no. Ty vole, tak to mi kikl úplně ten slipstream neskutečně teda.